Dobrý den, přátelé. Fenomenální Lorin Maazel patří už více než 5 dekád ke špičkovým celosvětově uznávaným a vyhledávaným dirigentům. V březnu slavil 83. narozeniny, ovšem profesní aktivity zatím rozhodně omezovat nehodlá. Počínaje sezónou 2012 až 2013 se stal hudebním ředitelem Mnichovské filharmonie, orchestru, který si letos připomíná 120. výročí svého založení, a k naší velké radosti přicestoval i se svým hudebním ředitelem na Pražské jaro. Mistře, vítejte opět v Praze. S jakými pocity a vzpomínkami jste se k nám a do Smetanovy síně vrátil? Je to už spousta let, co jsem byl v Praze. Vzpomínám si na svůj první koncert v roce 1960, kdy jsem vystoupil s báječnou Českou filharmonií. Vybavuji si také krásu vaší metropole. V neposlední řadě vzpomínám na publikum, které mě tehdy přijalo skutečně vřele a samozřejmě na akustiku Smetanovy síně. Takže mám nejlepší důvody těšit se na dnešní koncert. Janine Jansen spadá do naprosto výjimečné kategorie. Je to dokonalá virtuózka a báječná muzikantka. Její hru skutečně miluji. Je to paní houslistka. Přes léto se budu věnovat festivalu na svém statku Castleton ve Virginii. Letos pořádáme už 5. ročník. Je to festival pro mladé lidi, snažíme se je povzbudit při cvičení, protože klasická hudba potřebuje své zastánce, další nositele a šiřitele, a ty musíme hledat mezi mladou generací. Prokofjevův druhý houslový koncert zahrnuje také dosud poslední kompaktní disk houslistky Janine Jansen. Tam ji ovšem doprovázejí jiní umělci. Zajímalo by mě, jestli vám spolupráce s Mnichovskou filharmonií a jejím věhlasným šéfem vyjevila Prokofjevův koncert v novém světle. To je samozřejmě zajímavé téma. Tento koncert hraju už spoustu let. Poprvé jsem ho jako 15letá přednesla na soutěži v Holandsku a od té doby jsem ho uváděla s mnoha orchestry, dirigenty a dokonce jsem ho hrála i bez dirigenta. Samozřejmě, že mistr Maazel, kterého nesmírně obdivuji už z naší dřívější spolupráce a se kterým se nad Prokofjevem setkáváme poprvé, vnáší do interpretace spoustu báječných detailů. Také jsme velmi zaníceně diskutovali o poněkud komornějším pojetí a snažili jsme se zredukovat orchestrální obsazení, protože oba ctíme komorní vyznění Prokofjevova koncertu, průzračný zvuk. Takže pokaždé je ten koncert jiný a pokaždé je pro mě nesmírným potěšením ho uvést.
Symfonický orchestr Českého rozhlasu se svým šéfdirigentem Ondrejem Lenárdem připomněl na koncertu v Rudolfínu jednak 150. narozeniny umělecké besedy a také 90 let od zahájení rozhlasového vysílání na našem území. Pane dirigente, jakou roli sehrál rozhlas na vaší cestě za hudbou a s hudbou? No veľkú, pretože rozhlas ma v podstate vychoval. Viete, ono, keď postavíte mikrofóny, to neoklamete. Prostě režisér vám také, že je to špatné, je to zle a musíte to opravit. A ja strašne vďačím rozhlasu, že som v podstate 20 rokov mohol pracovať v rozhlase. To bola tá najlepšia škola, ktorú som vôbec mohol kedy dostať. Solo ve fantazii pro klavír a orchestr od Jaroslava Ježka, který byl rovněž jedním z členů umělecké besedy, zahrál Igor Ardašev. Jaký je váš vztah k této kompozici? Tak nutno říct, že je to skladba poněkud nezvyklá. Je to skladba, která se téměř vůbec nehraje. A dá se říct, že je v ní řada prvků, na které jsem si jakoby začal postupně zvykat. Je v ní hodně disonancí, které ovšem v celku vytvářejí i určité libozvuky. Vlastně je to skladba z období Ježkova experimentování, ale je to velmi zajímavá hudba, jsou v ní velmi krásné momenty a jsem velice rád, že ji mohu hrát. O první z festivalových matiné se v sobotu 18. května podělili dva pianisté, Yuka Yoshimura a Pavel Zemen. Řekněte mi, co zajímavého jste si přichystal? Já jsem si přichystal více zajímavých skladeb, ale těším se nejvíce na skladbu Oldřicha Františka Korteho Sonátu, poněvadž s tímto žijícím autorem jsem měl tu čest se poznat a znám i přímou inspiraci ke skladbě tohoto díla, což je jeho zážitek z nemocnice, kdy ležel vedle umírajícího betonáře, který, aby se odlehčil čekání na smrt, tak si zpíval lidovou píseň. Jsem velice nervózní a jsem také šťastná. Na Pražském jaru vystupuji poprvé. Doufám, že budu hrát dobře. Matiné skončilo, s ním také dnešní Echo a my se uvidíme zase ve čtvrtek. Naschledanou.